Ještě před začátkem videa bych chtěl upozornit, že momentálně 10% sleva na celý můj kompletní merch a zároveň i nový i na Maki merch. Takže když zajdeš do popisku videa, objednáš si nějaký triko a než odešleš objednávku, tak do ní zadej kód Halloween a dostaneš 10% slevu na celý nákup. Tahle nabídka trvá do konce října, takže si ji určitě nenech ujít, ale teď už si užij videjko. Čusle, já jsem další videjka a dneska tady další videjko z Minecraftu a možná si říkáte, proč jsem takhle totálně ve tmě. Dneska, lidi, tady máme další mapu, ze který se trošičku možná poděláme. Tahle mapa se jmenuje Enderman. A je to něco na styl klasického Slendermana v Minecraftu, kde vy máte v podstatě, já tím přemýšlím, jenom... Slendermana, který za váma prostě chodí, což bude v tomhletom případě úplně to samý, kde prostě my budeme chodit v nějakým lese, budeme sbírat nějaký důkazy o něčem, teď nevím o čem přesně, a za náma se pomaličku, ale polehoučku k nám bude plížit Enderman, který nás bude chtít zabít. Což bude paráda, takže jo, jakož máme ten Halloween za chviličku, nebo už v podstatě skoro je, tak... To bude zábava mě vidět, jak já se tady budem. Odvážím se, bude to. Jinak, co mi teda přijde jenom divný, tak koukám, jakože mám inventář takovej divný, jako zvláštní, jakože bych mohl možná mít Game Mode 1, ale Game Mode 1 jakoby nemám. A nebo jakoby nemám to mít zvýrazný, nebo já nevím, necháme se to zaplý a prostě jdeme dál. Jsem na to hodně zvědavý, protože už tady jako ta voda všechno vypadá hrozně spooky, takový strašidelný. Nebude to dobrý, lidi, takže pokud se vám bude videjko líbit a těšíte se, jak tady budu řvát, až tam najednou se objeví Enderman a bude mi chtít zabít, tak dejte like, když tady bude 1000 lajků, bude to vážně úžasný a jdeme na to. Takže jdem na to, find all 6 notes. Najdi všech 6 papírků, něčeho, prostě klasika. Ve Slendermanovi jste museli taky najít všech 6 papírků. Což bude trošičku celkem jako zajímavý, hele, tady třeba taky, hele, první note, nebo takhle, počkej, slyším tlukot srdce, což se mi moc jako nelíbí na Fera, já radši zůstanu zavřený tady v baráku nějakým, jo, protože budu doufat, že do baráku se nedostane, v sudu nic není, v sudu tak nic není, takže všechno podle mě bude v čestkách, na 100% všechno bude v čestkách, jenom koukám, jestli náhodou česká není náhodou nějaká tam nahoře. Tyka se, jak mi obušilo srdce. Jakoby, jak tomu chlapíkovi prostě, tomu cápkovi prostě, za kterýho hrajem, jak mu obušilo srdce. To je pěkně hnusný, ty kráso. To se mi vůbec jako nelíbí. Dobře. Hint, the notes will show your escape. Počkejte, že ty noty mi prej dají informaci, jak odsud utéct. Tady máme všechny ty noty, které jsme našli. Paráda. Jenom by mě celkem zajímalo, jako kde přesně jako máme všude hledat, jo. To ještě bude celkem zajímavý. A hlavně bojím se toho, jestli opravdu třeba se potom do toho Slendermana podíváme, nebo Endermana. A on na Féra po nás vyskočí třeba. Jako to většinou bejvávalo, že jo, prostě, že jste ho měli přes celou obrazovku. Ty kráso, jako na Féra nevím. Na Féra nevím, jestli jsem tohoto chtěl fakt hrát. Tady nic není. A hlavně toho Endermana vůbec jako nevidím, jo. Nikde tady není, zatím. Tady taky nic. Já tady budu hlavně běhat, lidi, jo. Já na Féra budu běhat, tady půjdeme po cestě. Budeme běhat z toho důvodu, že já prostě nechci... Najednou za chviličku zjistit, že on mě fakt půjde přímo za mnou, jo. Fuj, lidi, tohoto já fakt asi nezvládnu. Na Féra tohoto já nezvládnu, protože já nemám rád prostě jumpscary, nemám rád prostě lékačky, nic takového, já to prostě nesnáším. A jestli tady dostanu infarkt z toho, lidi, tak mě máte na svědomí. Tohoto nebude dobrý. Pojďme dál prostě, tady po cestě půjdeme dál. Třeba se někam dostaneme, je možný, že třeba prostě musíme, hele, tam je co. Máme tady nějaký další čestku. Note číslo 1. Proč zase slyším bochot srdce?
Doufám, že nebude někde za mnou, já jim nechci. Aby to náhodou potom nebylo v tom stylu, že čím víc těch noutů dostanete, tak tím víc on za váma půjde. River Cabin. Tady jsme ještě nebyli. V kabině jsme ještě tady nebyli. Víte co, jak to prostě myslím? Čím víc těch papírků najdete, tak tím víc prostě on za váma půjde. Hele, další note. Note číslo 6. Takže, note 6. Enderman is near. Ale já nechci běžet! On je někde venku. Takže počkej, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. To si přehodím sem. Prej je někde blízko. Tak ne? Jo! Ne! On tam je fakt venku. A fakt, když se na něj podíváte, tak normálna féra, prostě máte prostě přes tu obrazovku, prostě. Ale no tak! Nech toho! On je venku, vidíte ho tam? Chce mě dostat. Ale on je jakož je venku, já jsem vevnitř, tak mě nemůže dostat. To musí být dobrá chcávka, co? Endermana. Já nevím, kde on je přesně. Ježišmarja, nech mě bejt! Já nevím, jak se odsud mám dostat, když to mám přes tím ksichtem. Jestli on je tady, nebo je na druhé straně, já teď nevím, hej. Nebo je tady? Fajn, zrháme. Zrháme, jo? No tak! Já nemůžu ani běžet nic! Běž ale! Dobrý, dobrý. Je za mnou! Je za mnou lidi, je za mnou! Dohá, to není dobrý, to není dobrý, je za mnou, musíme se rychle zhrnout. Čušte na něj, čušte na něj, to zmetka. Nesmíme se nechat chytnout, takže tady máme campsite, dobrý, dobrý, to půjde. Dobrý, už víme jak na něj, on půjde teď podle mě neustále za mnou a my se musíme odsud dostat. Máme teda 3 ze 7 noutů, musíme je dostat. Pomaličku, polehoučku, myslím si, že za mnou teď momentálně nejde. Tady nemáme nic. Musíme rychle najít další note. Nic. Já ty si ze mě srandu, že tady prostě nic nebude. Prosím. Ha! Zavřeme dveře. Je tady někde. Je tady někde. Máme 4. note, ten si dám sem. Máme 4. note, lidi. A co tam je napsáno? 1, 2, 4, 6. A tam možná je napsáno jenom jako číslo, nic víc. Kde je, z jaký strany do háje? On je tady. On je tady. Tak jo, zdrhám. Mě nedostaneš, hajzle! Dobrý, zdrhám, zdrhám lidi. Zdrháme. Máme teda 4 ze 7, ještě 3 podělaný nouty. A máme to hotový. To dáme, já tomu věřím, podělaný Enderman nás nedostane. Hele, další note, pojď, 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 pojď. Seber to. Trojka, zdrhej. Zdrhej, máme 5 ze 7. Říkáš, opět to srdce, jak mi bouchá, jak to slyšíte? Hele, tady máme nějaký mlejn. Proč mi tak bouchá, to je tak... A, to je až jako... Že mi z toho bolej uši, ty krásy, jak mi to tam bouchá v těch sluchátkách. Tady na 100% nějaký bude note, tady je další note. Pátej! Ještě poslední! Combine the notes? Jak jakože combine the notes? Díky, mám jich jenom 6. Ještě potřebuji jeden, ne? Nebo ne? Dobrý. Už mi nebouchá srdce jako o život. Jo, on je za mnou, aha. Já jsem si pár říkal, že proč mi tak to srdce bouchá. On byl fakt za mnou na féra. Hele, není ještě v té chajdě něco? Ne, tady nic není. Já se budu asi nejspíš muset dostat do toho campsiteu, jak jsme tam na začátku byli. Jak tam jsme prostě byli na začátku, tak si myslím, že se tam musíme dostat. Ale na fera nevím. Na fera nevím. A doufám v to, že to je tam. Nevím, jestli to je někde ve prostřed, nebo jako jak. Enderman snad jako jde někde za náma, ale jako nejsem si jako úplně jistý.
vůbec třeba jako nevím, jako jestli jde za náma nebo nejde za náma. Hele, koukneme se do toho prostředka, jo. Ve prostřed jsme teda ještě na Fera nebyli, nebo jestli to je, nebo já nevím, jestli jsme tady byli nebo nebyli. Jo, to tady jak jsme začínali, fakt na Fera, kde jsme začínali. Hele, ukaž to. Jo, už mám všechny. Combine the notes, a jak to mám kombinovat? Počkej. Já jdu dovnitř. Jak to mám zkombinovat? Combine the notes. Už je zase Enderman. Já si piču ze mě, to je strašný. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tak takhle to nejde. Jak to mám zkombinovat, hej? Z dva, tři, čtyři, ne, taky to nejde zkombinovat, to je naprd. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Mám všech šest. Co s tím teď? Pravým tlačítkem taky nic, ne? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. To je všechno, co tam sakra můžu dělat. Tak jako co s tím jako mám dělat, boha? A ten Enderman už je tady za rohem zase. A víš, že tam je napsáno, že všechny ty... tam je, ne? Všechny ty noty nám prej ukážou, kam máme jako jít, jako kudy máme utéct. Ale prostě já to nevím! Jak to mám sakra vědět? Já si otevřu dveře pro Endermana, kdyby náhodou chtěl projít, že on je strašně velký. Že on v podstatě tady tudy ani projít jako ne... Kurník, já jsem dostal lag, že ne... Nevadí. On je tak velký, že prostě nemůže ani projít, takže easy, jo? Jako, to je fakt jako nejvíc easy, si myslím. No tak... Já se chci teďko dostat k těm notům, ale já prostě nevím, jako prostě jak se tam k tomu dostat. Hlavně nevím, jak jako... mám ty noty vyřešit. Já vím, že tam byla nějaká cesta skrz... skrz nějaký tunel. Mám jít přes ten tunel? Možná bychom to mohli zkusit, že bych prostě na Fera vystartoval prostě ven a ne, game over, to si jak srandu, ne? What? What? Jakže game over? Enderman never loses. He is always one step ahead. Challenge your friends and see how... see if they can escape the Enderman. I doubt they can. Remember, keep the ending a secret. Jasně. Paráda, no. Takže jsem prohrál. To si děláte srandu, ne? To si fakt děláte legraci, ne? Tak dobře, tak try again, no. Má preset. Bohužel. Jako to jsem jako fakt spokojen. Teda na Fera to jsem fakt spokojený, že teda musím teda hrát tu mapu znova. TTP, mua. Pecka. Nebyl náhodou tady ten note? Nebo je možná ty noty budou teďka úplně totálně jinde. Ty kráso, jestli ty noty budou úplně jinde, no tak to jsme v řiti. Jinak koukám tady na to. Note, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No 7, ne, jenom 6. Hint notes will show your escape. Ale když jsem ty noty měl, tak mi nikdy nic neukázal žádný... Já si srandu, že už tady ten... On už tady je! Co? Jak se sem dostal? Jako na Fera si ze mě děláte jako tady srandu, ne? To si fakt děláte ze mě srandu, jako jak já tady mám sakra utíkat, že jako prostě najednou se ke mně portne, jako bude... Whee! Jo, paráda! Budu utíkat zase před tím Endermanem jako cripple. Fakt úžasný. Ok, no tak... Vážně? On se se mnou fakt bude portovat? Jako vážně? Ne, on se odportoval. Aha, hej, jak půjdeme teďko tentokrát proti směru, jo? Půjdeme proti směru hodinových ručiček. A... zkusíme třeba i tady tudy, mám... Vážně? Co se furt děje, boha? Tady byl... Jo? Takže počkej, když jich mám těch šest, tak můžu tady tudy projít. Aha, aha, takže já už konečně vím, co mám dělat, takže všechny ty noty musím získat. Note 5 found. Dobrý, Enderman je za mnou. Je za mnou. Pět těch noutů musím získat a musím projít tady tímhletím tunelem. Tady tím tunelem jakoby z... odsuť. Ne z odsuť, prostě odsuť, prostě musíme takhle zdrhnout. Což teda, podle mě už teda teďko bude easy, že už v podstatě teda jako tím pádem vím, co mám jakoby dělat. Já nechápu, proč mi to předtím jako nenapsal, že escape from tunnel. Jo, něco takovýhle, proč mi to sakra jako nenapsali, jako... Bylo by to jako jednodušší, než aby mi tam prostě napsali 1, 2, 3, 4, 5, 6 a vyřeš si to sám. Jo, prostě vat, jo, nechápu, jo. Tady žádný nějaký nic, počkej, já to tady musím procházet, jestli to tady náhodou někde není, jo. Taky ne.
No tak, než mu se sem porte, rychle. Nej tu nic prostě. Čestku, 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 prosím, žádná čestka tady tentokrát není. Tady předtím čestka byla. Což je pěkně na prd, protože já jsem očekával, že ta čestka tady bude. Ah, bože můj. Je fakt škoda, že mi to předtím teda fakt zabil a že mě nenapadlo... Ne, vypadni odsuď. A že mě nenapadlo projít tu tam tím tunelem. Je to fakt škoda, že mi to teda nenapadlo, no. Mohl bych už mít v podstatě konec videjka, no a tak jako aspoň to můžu natáhnout, že jo. Ne, sranda. Hele, mám další note, paráda. Už je zase za mnou. Už je zase někdy za mnou. No jo, slyším to srdíčko, jak mi tam krásně bouchá. Slyším to tam, jak tomu chlapíkovi to bouchá. Tady máme další note. Paráda. Vypadni odsuď! Vypadni, vypadni, vypadni. Máme třetí teda. Máme třetí note. Který teda můžeme využít k tomu, aby jsme teda potom to teda mohli utéct. A ne, ne, Enderman je na druhé straně. Enderman byl vpravo. Vpravo byl. Byl tam, je tam, vidíte ho tam. Je tam. Do háje. Já jsem šel rovně a on se jenom objevil přede mnou, boha. To není dobrý. Takovýhle scary mi tady nedělejte, hej, boha. To fakt ne. Tohle fakt ne. Na to já zvyklý nejsem. Dobře, hele. Tady teda nic otevřenýho není, tam teda nic není. Já si myslím, že jeden note bude ještě v základním kempu. Tam jsem jako by moc nekoukal, protože on se tam najednou objevil, tak jsem radši zdrhnul. Tady teda koukám, není už vůbec nic, takže to je taky na prd. Dobře, vodou projdeme si. Epo, jaký hustý, jak ta voda je prostě fialová. WTF, kdo vymyslel fialovou vodu, boha. Jo, chápeme se. Ale čestka, další, už máme čtyři noty, zmizni. Zmizni, ne, ne! Vypadni, vypadni! Ty kráso, tak to bylo vofous! Jak hovado! Fakt jako na fera, nechtěl bych to znovu hrát, jo. Hele, tady jsme byli, ale! Já už mám čtyři! Já potřebuji ještě tři podělaný noty a tady prostě tam už to nikde nebylo! Tak počkej, tak to teda evidentně asi musíme na nějaký nový místa. To podle mě bude muset tamhle na tu věžičku. Na té věžičce jsme ještě nebyli. Ne, ne, vypadni, vypadni. Nechoď ke mně. Říkám ti, nechoď ke mně, jasně. Další note, takže vypadni. Vypadni, note to found, paráda. Ne, ne, ne! Tady jsme nebyli. Ty krása, jak vybouchá to srdce. No je tady, no je tady. Já to vím. Já ho tady vidím, já ho tady vidím. Kde tečko je? Potřebuji, aby to teda odčernalo. Jo, je tady na té straně, takže můžeme zdrhnout tady tudy. Rychle zdrhej! Ještě jsem nebyl tady v té kabině, podle mě. Hej, proč tady žádný česky nejsou? Tamhle česka nahoře! Velká truhla a tam v tom nic není! Lidi, kde mám teda hledat další zase? A ten Enderman je tamhle bugnutej, takže dobrý. Enderman je bugnutej, takže můžeme zdrhnout. Tady teda nic nebylo, takže musíme odsud nějak zdrhnout. Lidi, kde mám najít poslední dva noty podělaný? Poslední dva noty a já nevím, kde by to mohlo být. Tamhle jsme byli, ale tam prostě nic nebylo. To je špatný tohle. Tak by bouchá to srdce do těch... Právě to je zrovna teďko to nepříjemný, jak by to bouchalo předtím, hej. Zrovna je to tak nepříjemný. Nebo je to tady ještě? Tady jsme ještě nebyli. Ne. Tady česka není. Do hajzlu. Kde by to mohlo být? By the way, nevím, jestli ta čestka, když ji jakoby vezmem, když ji vyloutíme, tak ona zmizne, že jo? Mám takovej dojem. Takže když najdeme nějakou čestku, tak by teoreticky by to znamenalo, že jsme tu čestku nevyloučili. Tady já aspoň v to doufám. Enderman je úplně totálně někde v řiti. Mně přijde, že ten Enderman je teďkom tady někde staklej, tam v tom kempu. A chce se ho tam tu dostat, proto teďkom tam je tak bouchá to srdce, protože to je nějaký buglí. Aspoň já si to teda myslím. Tady v autodílně nic není. Možná tady v tomhletom, tady jsme se nekoukali. Mohlo by něco být tady? Ne, tam se ani nemůžem dostat. Jo, tak já nevím, tak jestli mám prohledávat prostě ještě víc tu mapu. Co je vůbec tady to? Tak... WTF, jako co to sakra je, to je jak nějaký ohniště, nebo já nevím.
Nevím, co teď jako mám dělat, boha. A jestli se najednou ten Enderman objeví teď úplně přímo totálně za mnou a bude mě chtít tady prostě zavraždit, tak já prostě nebudu vědět, co budu dělat tady. Asi tady začnu křičit jak malá holka. Asi jo. Jinak to nevidím. Boha. No tak prosím, ale už jako čestku. Je za mnou, boha! Já jsem se taky jak svin toho zvuku, týká se všichni tomu, jak mi bouchá to srdce, tak je to totálně nepříjemný. Je to fakt strašně nepříjemný, jak bouchá to srdce. Nebo ta česka někde tady zatím, když tady končí ta cesta? Ty prostě nic není, já nevím, kde to mám hledat, on už tam je zase za mnou. Je zase za mnou, tady je čestka! Je tam! Tak to musím nějak oběhnout. Tak, dobrý, oběhnu to. On půjde za mnou, takže já si jdu hezky sebrat čestku a zdrhám. Zdrhej! Čtvrtý note! To srdce, ty vole, zase začalo ještě víc bouchat! Možná jako je to taky z toho, jak tady furt neustále běhám, jo? Jako, nikdy nevíte, že jo? Ale potřebuju poslední note! Ne, jich mám 6! Pozor! Mám jich už 6, už nepotřebuju žádný, já furt si myslím, že jich potřebuju 7. Nevím proč, prostě jsem idiot. Jdeme najít ten východ. Mám všech 6 noutů. Takže, kde je ten podělaný východ, prosím? Tamhle ta kabina, myslím, že za tou kabinou by to mělo být. Takže prosím, ať to funguje. Ať se mi otevře ten escape a já uteču odsud tady z tohohle místa. Já už nechci tady utíkat před tímhletím podělaným Endermanem, boha. Jako fakt ne. Jako, není to zas tak scary hra, na fera, není to zas tak scary minihra, ale sem tam se fakt jako leknete. Jo, jako nějaký ten menší jumpscareyček tam jako je, no, takže... Jestli si chcete zahrát, doporučuju. Paráda, hele, máme to tady, prosím, ať je tady otevřený východ. Předtím to tady bylo otevřený, yes! Pojď. Uteč. Ať se teďko přede mnou nespavne Enderman. Yes! Ano. Je to tam. Congratulations, you escaped the Enderman. If you enjoyed the map... What? Ne. Ne! You did not escape the Enderman, the Enderman never loses. Ne! Nechci! Nechci! Kam mám běžet? You cannot escape the Enderman. Nemůžeš utéct Endermanovi. Vážně, jak to bude vážně furt takhle portovat, děláte se ze mě srandu, já nechci najednou mít před sebou Endermana. Už je tady. Game over. No one escapes the Enderman. Nikdo neuteče před Endermanem. Wow. Takže my bychom stejně skončili tady. Wow. Tak to je hustý. Ok lidi, já myslím, že tady bychom to teda mohli ukončit, v podstatě jsme dokončili mapu. A stejně, psal to nám to tady, že stejně bychom neutekli. Takže my jsme utekli, ale ta mapa je dělaná tím stylem, že to můžete hrát do klečka, furt před ním utíkat. Je to docela zajímavý, musím říct, že jsem se teda celkem párkrát vyděsil, ale dal jsem to sebrat. Tohle bude všechno z toho videjka, doufám, se videjko líbilo a užijte si, když tak Halloween, znáte to, jo? Jsem nechtěl, pardon. A asi tak, uvidíme se někdy příště a zatím, čus.